Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Vítám vás u prvního let's playe, nebo gameplaye, jak chcete, na hru GTA 5. Už další dobu jsem si říkal, že musím natočit nějakou sérii z nějaké hry, která by vás mohla bavit. No a jelikož vím, že hra GTA 5 je poněkud rozšířenou hrou, tak jsem si řekl, natočím to, uvidím, jaký to bude mít ohlas. Chtěl bych z toho natočit nějaké pokračování, ale jsem se rozhodl, že to nebudu dělat nijak dlouhé, že to nebudu zbytečně natahovat a rozhodl jsem se udělat tady 15-minutové video. Musím si zavést do svého druhého apartmanu tohleto neprůstřelné auto, které má neprůstřelné pouze dveře, přední, kapotu, kufr, zadní, ale skla průstřelná normálně jsou, ovšem je imunní v uvozovkách vůči bombám. Uhni. Super, zabil mě beast. No, to vůbec nevadí, každopádně se budeme držet našeho původního plánu, potřebuji zase své auto. A ten beast je někde... Ne. Nebudeme ho odpalovat, mně je to zbytečné. Každopádně, abyste věděli plán v tomhle videu, potřebuji si zavést tady to auto, které moc nepoužívám, do svého druhého apartmánu. Vezmu si krumu, která se mi tam nedopatřením dostala. Ty vole. Super, fízlové. No a půjdu si koupit nové auto z nového peče od Customs, nebo jak se to jmenuje? Chino Customs, fakt nevím, upřímně nevím, ale tak nějak se jmenuje ta věc, kterou udělali tvůrci GTAčka. A můžete si tam koupit speciální auto a můžete si ho také speciálně vylepšit, což je opravdu velice pěkné. Doufám, že skalním fanouškům, kteří jsou na tomto kanále od samého začátku, kteří jsou zvyklí na tom, že jsem natáčel hru League of Legends, jsem udělal radost, protože je to i s webkou, je to ze hry GTAčka, neměly by být nijak extra velké lagy, ovšem já nyní musím zavolat Lestrovi, aby mě zbavil policajtu, protože se do toho baráku jinak nedostanu. Remove. A teď tam můžeme pohodlně vjet. Ovšem musíme si dávat opět pozor na to, abychom se nedostali do žádných problémů s místní policií LSPD, protože to jsou skutečně tvrdí chlapci. Tady je ta naše oblíbená kuruma, tady mám nákladák nějaký. A mezi tím už si můžeme, myslím si, koupit. Tak, abyste se s tím seznámili. Takže máme tady Benny's Original Motor Works. Na to klikneme a vidíme tady, že si můžeme koupit tady tohleto Karin. Není to kuruma, ale je to prostě Karin. Dáme štok a můžeme vidět tady Karin Sultán za 12 tisíc nebo Bravado Benchy za 105 tisíc dolarů, což je naprosto neuvěřitelná cena. Ovšem, pro mě to není žádný problém, protože znám pár hackerů, ale každopádně si to jdeme objednat s fakáčovou myškou a dáme si to třeba do barvy červené. Buy stock integrity, ano. Tak, a než tam dojedu, doufám, že se mi to auto normálně spawne. Teďka tady nezbývá nic, než vyjet z téhle zamotané cesty. Každopádně teďka jedeme už do mého apartmánu. Toto video berte jako takové počáteční. Další video bych očekával i s mými přáteli na GTAčku a bylo by tam i mnohem více hraní, mohli bychom dávat mise, no a mohli byste, opakuji znovu, mi psát vaše dotazy do Asku. Tak, teďka tady zavalíme, tohle je moje nejdražší garáž, kterou tady mám, seznámil jsem se s pár hackery, ale pš. No a ti hackři mi dali pár desítek milionů. A teď si musím přendat to auto. Aha, tak, výborně, výborně, výborně. Tak, teď už vím, jak se s tím dělá. A teď musíme akorát, výborně, už to tady máme.
Takže v posledních 7 minutách si vytuníme tohleto naprosto úžasné a rychlé auto na něco ještě úžasnějšího, ještě rychlejšího a něco více neuvěřitelnějšího. Tak jedeme, teď jsem to naboural, jedeme do Chino Customs a jedeme si to tam pořádně vytunit. Peněz máme dost, přátelé, takže se nemusíme bát sebemenšího tuningu této trošičku rozmlácené káry. No, každopádně tohle bude ještě rychlejší, dámy a pánové, a skvělejší a bude to prostě naprosto úžasné. Něčím s krásným si to potiskneme. Rona nechcu, je to hnusný vůl brýlaty. Tak, a teď si jdeme vylepšit toto auto. Tím bych to poté ukončil. Tak máme tady toto, toto. Možná to i trošičku zrychlím. You're on the couch, blowing up my phone. You don't wanna come out, but you don't wanna be alone. It don't take but two to have a little soiree. If you're in the mood, sit tight right where you are. Tady máme zajímavé věcičky, které stojí neuvěřitelně mnoho peněz. Může nám to vypadat takhle, nebo takhle, nebo takhle. Líbí se mi to takhle, proč ne? Doors. Dáme si to takhle, primary color. DX Racer sedátko. Tak, dáme si to samozřejmě takhle, ať je to velice pohodlné. Nemusíme se ničeho bát, jak říkám. Peněz máme skutečně až nad hlavu. Light color. Myslím si, že to není moc podstatné, ale mohli bychom si tady dát takovou pěknou oranžovou. Lights, headlights, samozřejmě neon. Layout. Teď si vybereme, asi bych řekl červenou, ať to vypadá jako drak. Whatever you got on, baby, stay in it. You ain't gotta leave the house to have a good time. I'm gonna bring the good time home to you. We'll have a house party. We don't need nobody. Turn your TV off. Break that boombox out. We'll wake up all the neighbors till the whole block hates us. And the cops show up and try to shut us down. If you're gonna be a homebody, we're gonna have a house party. To projet. Možná jsem to trošičku přetáhnul, ovšem to vůbec nevadí, teď se jdeme projet naší nové káře.
To prosím vás, naprosto úžasně, to prostě musíte vidět. Pa pa pa, jedu si se svou novou károu dál. Musím uznat, že to vypadá naprosto skvěle. Já doufám, že se s vámi uvidím u dalšího videa. Samozřejmě už v nějaké misi s mými kamarády nebo i bez. Každopádně si už více užijeme. Tohle bylo takové začáteční, abyste se podívali do mé garáže. Ještě jste nebyli v mém apartmánu, takže to máme skutečně moc a moc na práci, vážení diváci. Rostete mi, jsem z vás nadšen. Doufám, že i vám se líbí má tvorba. A doufám, že odběratelé a zhlédnutí porostou, že vás bude tato série bavit. A samozřejmě už plánuju další tematická videa nebo tematické vlogy, jak chcete vy. A neumím řídit. Tohle je pro dnešní video všechno, já se s vámi loučím a u dalšího videa ahoj!